chci upevnit postavení Rusy na Baltském a Černém moře. Budují pevnosti a města, stavím lodi. Chci, aby má zaostalá Rus se proměnila v bájnou fregatu, která vypluje do všech moří světa k závisti ostatních velmocí. Zatím můj život je nešťastný. A celé plany. Láska mě zklamala. Syna jsem ztratil. Na celém světě mám jen a jen tebe. Milý můj mouřeníne, jsem moc rád, že ses vrátil. Nejsem starý, ale jsem unavený a nemocný. Brzy umřu. Ne. A nerad bych, aby se nečestní lidé zmocnili Rusy. Chci, aby se do čela dostali ti moudří, spolehliví. Pohleď, to je můj dům. A teď patří i tobě.